Tak dneska mi dorazil FastSpider. FastSpider je nový modul nebo nová stavebnice, která vyhovuje .NET Gadgeteer. Je to od firmy GAI a je to platforma, která je určená pro vytváření prototypů různých elektronických zařízení ovládaných jednočipovým počítačem. Využívá .NET Microframework a je to celé open source. Jak software, tak hardware je open source. Tak, otevřeme si krabičku a podíváme se, co tam všechno najdeme. Tak, hned tady v prvním pytlíčku je kamerka barevná a vlastně celé to zařízení, nebo celé to funguje, pokud tady budu chvíli hledat, tady mám display, ale pokud se v tom budeme chvíli přehrabovat, tak by tady někde měla být řídící deska. Pak tu máme. Pak máme řídící destičku. A tady je. Tak, pokud to otevřu. Tak, tady je vlastně řídící deska. Z jedné strany má konektory. A když se na to podíváte, tak každý ten konektor má u sebe nějaké písmenné označení. A vlastně tím písmenkem je řečeno, jaký typ zařízení, jaký typ nějakého senzoru tam lze připojit. Takže třeba to Ačko, které tady najdeme, třeba tady je A, tak tam můžete připojit různé analogové senzory. Z druhé strany je potom vlastní jednočipový počítač od GHI. Ty senzory, pokud si třeba tady vydáme nějaký senzor, senzory. Tak tohle je expander. Ne, to je multicolor LED, tak to senzor není, to je jenom LEDka, která nám svítí. Tady, tak tady třeba jednoduchý senzor, tady mám tlačítko. Že mám jednoduché tlačítko. Z druhé strany konektor, propojovací kablík a já jenom si propojím vlastně to tlačítko s tou destičkou a můžu začít něco dělat. Tady to tlačítko, to je reset button, jestli se nepletu. Tady v celé té stavebnici je relativně dost věcí, takže máme tady tlačítko, ty tlačítka by tam měly být. Ty tlačítka by tam měly být dvě, já jsem si myslím, že budu potřebovat svůj úžasný Cybertool od Victorinoxu na rozbalování, ale tady všechny pytličky jdou otevřít normálně. Tady máme Ethernet modul, takže jsem schopen vlastně připojit destičku na Ethernet a komunikovat po síti. Samozřejmě .NET Microframework, tím, že vychází z velkého frameworku, tak tam najdete všechny běžné knihovny pro práci s Ethernetem. Tady je další modul, který je vlastně v této stavebnici. To je čtečka SD karet. Takže máme zase tady podporu pro práci vlastně s nějakým souborovým systémem. Další, co tady máme, a to už jsme viděli, tohle je více barevná LEDka. A normálně RGBčko to podporuje, takže můžete svítit pomocí různých barev, typicky nějaká reakce na události. Tak toto je napájecí modul. Ten .NET Gadgeteer nebo tahle deska může být napájená buď z USBčka. A mám tady připravený napájecí konektor. Případně je podpora napájení přes Power over Ethernet. Tak další modul. Tohle by měl být, tohle je extender. Takže tady si vlastně můžete na tento modul, když se to podaří otevřít, tak tady si můžete připojovat v podstatě libovolná čidla. No, takže vidíte, že tady máte volné piny, na které si napájíte třeba z dutinky. Můžete si připojovat čidla, jaká potřebujete.
Tak, kamerku, tu jsme vlastně vytahali jako první, ta byla hned na vrchu. Tak, jedná se o RG, o barevnou kameru. Ne, pardon, to není kamera, omlouvám se. To je joystick. Ven. Tak, to je krásný joystick. To není kamerka, omlouvám se. Tak, co máme v tomto sáčku? A tohle je USB host, jestli se nepletu. Takže můžete tam můžeme samozřejmě připojit třeba s USBčkou, klávesnici USBčkovou. Myš, pipí kablíků. Tak tohle je asi nejnudnější věc, to je klasický USB kabel. Tak tady máme kamerku. Krásná kamerka s ostřením. A tohle je asi největší kus, který tady najdeme. To je parádní, barevný, 3,5 palcový dotykový display. Pokud pracujete s .NET mikroframeworkem, tak můžete vytvářet i samozřejmě nějaká uživatelská rozhraní. Tady se uživatelské rozhraní konkrétně vytváří pomocí Windows Presentation Foundation. Není tam teda přímo podpora pro XAML. Musíte si to uživatelské rozhraní psát normálně pomocí objektů, ale existují na to různé nástroje, kde ten XAML můžete použít. GHI má projekt, který se tuším jmenuje Glider, případně projekt od Honzy Kučery, který má server www.mikrofenivor.cz, od kterého jsem tohle zařízení koupil, tak má tool pro práci se XAMLem přímo taky. Tohle je trojbarevná LEDka a tady máme zase tlačítko. Tak, tím jsme si rozbalili Spidera, Fast Spider, a v nějakých příštích dílech se podíváme už na nějaké konkrétnější věci, ukážeme si, jak se proto dá programovat a co všecko s tím můžete dělat.